Fanfáry přítomny na zimním stadionu Luďka Čajky. Dobrý večer ze zimního stadionu Luďka Čajky ze Zlína. Po včerejší brance Miroslava Baruse do prázdné branky, díky které a díky vynikajícím výkonu dalších hráčů zvítězil HC Dedák Vsetín nad ATZP Zlín 4-2. Vede teď v sérii dnes hostující tým 2-1 na zápasy a už dnes může atakovat nejcennější českou ligovou trofej v ledním hokeji. Dnešní čtvrtý finálový zápas pro vás budou komentovat hlavního stanoviště Petr Vichnar a Jiří Lípa. Ano, dobrý večer. Opět beznadějně vyprodaný stadion čeká s napětím, zda si Zlín svým dnešním vítězstvím vynutí pátý zápas, nebo zda si Vsetín odtud odveze senzační titul. Vidíte soupisku hostujícího týmu v brance znovu Roman Čechmánek. Obrana 95 Stavěňa, 70 Augusta, 30 Tomek, 94 Vlach, 36 Barus. To byla první pětka. Druhá, 7 Jaškin, 29 Pavelec, 27 Mařák, 10 Galkin a 44 Tomáš Sršeň. To byla řada, která včera rozhodla. A třetí pětka, 3 Tichý, 59 Měsíček, 21 Smeták, 9 Stantin a 39 Jenáček. Připraveni jsou ještě další hráči, brankář Pešat, obránci Vrla, Padělek, dále Forch, Stavěňa, Miroslav a Rohlík. Trenér Horst Valášek pochopitelně vítěznou sestavu ze včerejška neměnil. Za to domácí u těch je změn požehnaně. V brance zůstává Jaroslav Kameš, první pětka 18 Kovalčík, 9 Tesařík, 11 Miroslav Okál, 16 Čajánek a 24 Jurík zůstává také bez změny. 7 Guréně, 22 Maškarinec, 25 Janků, 10 Štraub a 13 Meluzín. A třetí 5 Hučko, 14 Krajíček, 20 Kotásek, 17 Hub a 29 Mejzlík. Připraveni do hry dále brankář Pavel Maláč, do obrany potom Rajnoha, Roman Kaňkovský a do útoku Sedlák, Petr Kaňkovský a Tomáš Němčický. To vše pod vedením Vladimíra Vujtka, inženýra Zdeňka Čecha. Utkání bude jako hlavní řídit inženýr Ondřej Fraňo na čarách, potom Josef Furmánek a inženýr Václav Český. Vše je připraveno k tomu, aby čtvrté finálové utkání play-off začalo. Ve středovém kruhu jsou připraveni Miroslav Vlach a Petr Čajánek a už to začalo. A už jsem zase Rostislava Vlacha přejmenoval na Miroslava. Včera nám trošku dělal problémy Miroslav Barus. Tak teď už je to všechno v pořádku. Zlín pravděpodobně začne náporem, už je v útočné pásmu. Ale Augusta vybojoval, u něho Čajánek. Po 28 sekundách přerušení v obraném pásmu Vsetína. Horst Valášek mluvil před zápasem o tom, že Zlín je teď pod velkým tlakem a že tedy případný první gól v jeho sítě by mohl hodně už narušit psychiku Beranů. Jeho svěřenci dnes nastoupili do zápasu. Klidní, vyrovnaní, mají širší míru k dobru. Vydalo se. Domácí mají na ledě obranou dvojici Krajíček Hučko. Ale vpředu je ta nově sestavená trojice, které velí v centru Jaroslav Hub, který se po 5 zápasech znovu vrátil na led. Na křídlech Kotásek a zkušený Roman Mejzlík. Právě Mejzlík u puku, ale ostatní spoluhráči mu odešli střídat. Přesto se tam Hub málem dostal ke střele, ještě Hub. To už je Gureň. Kotásek! No, náznak šance. Když Martin Kotásek byl hodně z úhlu, další střídání na ledě Janků. Spolu s ním Meluzín a Štraub, tedy ta trojka, která v těch dvou předchozích zápasech nesplnila úplně představy zlínských fanoušků, ale ani Vladimíra Vujtka. Druhá minuta první třetiny 0-0 ve čtvrtém utkání finálové série. Play-off naší extraligy. Hosté mají na ledě Galkinův útok,
Tomášem Sršněm na levém křídle, tedy s hráčem, který včera prakticky rozhodoval o všem. Galkin stačil vystřelit. Meluzín, Žianků. Ale kotouč kontroluje Sršeň. U něho Gureň. To byl Ješkin. Kameš musel zasahovat. Vyhrány 2:09. Otočili se poprvé tři pětky a domácí znovu posílají na led Čajánkův útok, takže určité úvahy Horsta Valáška o tom, že by Zlín nasadil čtyři útoky, byly mylné. Horst Valášek usuzoval podle zápisu, ale je to spíš jen taková teorie. Jurík. To byla boční síť samozřejmě. Blach. Barus. Za ním Jurík. A bonus je dobře, jenomže stále zeleno-žlutí. Blach. To byl tečovaný kotouč, nepříjemný. Miroslav Okál proti přesile. Postavení mimo hru. Mír Václav Český viděl, zapískal a publikum vydechlo zklamáním. Pomalu končí třetí minuta první třetiny. Tam je ostrůvek setinských fandů, kteří neúnavně pozbuzují. Včera si Josef Ondík, prezident místního hokejistů, stěžoval, že je bylo víc slyšet než domácí publikum. Radek Měsíček ve spolupráci s Jináčkem. Mejzlík, proti němu Roman Stantě. Krajíček, který dnes hraje s Patrikem Hučkem. Martin Smeták vybojoval kotouč a z otočky překvapil Stantěn. Střela však ke Kamešovi nedošla. Kotásek, ale byl sám proti třem. Martin Smeták má volno. Stantěn uvolnil se se sevření Gureně. Nebude to zakázané uvolnění. Marek Tichý. Končící čtvrté minutě. Zakázané uvolnění za stavu 0-0 ve čtvrtém zápase finálové série play-off. Rostislav Vlach, nejstarší hráč na ledě. Roman Stacie, Martin Smeták, Radek Měsíček a další borci letošního překvapení extraligy. Na ledě opět ta nejlepší řada domácích. Na půli Pavel Janků, který se bude snažit vyhrát pro číhajícího Josefa Štrauba, ale Galkin byl úspěšnější. V krátké době další zakázané uvolnění. Přesně jedna sekunda před vypršením čtvrté minuty první třetiny. Změna strategie při vhazování. Josef Štraub se staví proti Galkinovi. Úspěšnost stejná jako v předchozím okamžiku. Martin Maškarinec udržel pro domácí pásmo. Galkin. Nakonec Josef Štraub hledal Romana Meluzína před brankou. Andrej Galkin. A to už je Martin Maškarinec. Miloslav Gureň. Na Josefa Štrauba. Včera vázla domácím rozehrávka. A velmi nebezpečná řada dostávala málo kotoučů. Mařák.
pálil vedle. Rostislav Lach našel jen hůl Juríka, který mezi tím vystřídal. Tomek. Michal Tomek, který střelil včera třetí důležitý gól. Miroslav Okál si obhazoval svého jmenovce Baruse, ale to je velmi dobrý obranář. Hosté hrát nemohou, musí vyklidit pásmo až teď, ale to už Pavel Augusta zakládá další akci zeleno-žlutý. Antonín Staviania končí šestá minuta první třetiny a stav je stále 0-0. Antonín Staviania znovu hledá někoho ze svých spoluhráčů, ale bránění ve středním pásmu je velmi důsledné obou straně. Mejzlík. Měsíček ho odblokoval. Tohle už je tichý a Stantien. Marek tichý, ale Kotouč zachytil ještě ze vzduchu Roman Mejzlík. Hosté se nemohou dostat stále ze svého obraného pásma, snad až teď Martin Smiták. To byla hezká přihrávka, ale Luboši Janáčkovi šla pod holí. Mejzlíková přihrávka nenašla Jaroslava Huba. Hraje se dlouho bez přerušení. Domáci teď zachytili, ale ta úporná obrana Vsetína ze včerejška na ně působí i dnes. Přesto šance! A v ní Meluzín. Netrefil dobře Kotouč. Ještě Gureň. Janků. Gureň. Hraje Galkinova řada na Štraubovu. Tam byl kontakt Smetáka a Maškarince, ale nakonec zakázané uvolnění. 7 minut a 32 vteřiny odehráno. Hosté nastoupili velmi sebevědomě, to vidět z každého jejich pohybu. Publikum ve Zlíně je dnes daleko živější než včera. Mluvilo se o tom, že včerejší zápas navštívilo trochu atypický vzorek diváků. Prominentní, kteří nejsou zvyklí tak bouřlivě pozbuzovat. Dnes to vypadá, že na druhé finále ve Zlíně, celkově čtvrté, už to je úplně jinak. Rostislav Vlach, jede mu tam Tomek. Vlach dobře načasoval, ale přece jen to byla hodně těžká přihrávka, ještě Vlach. Miroslav Okál, u něho Augusta. A nepustil. Tarus. Antonín Staviania. Je se modro žlutí. Tesařík. Čajánek. Takže Zlínu zatím chybí trochu pohoda. Mařák. To byl Sašeň, který víří aktivitou Mejzlík. Mařák. Jede mu tam obránce Jaškin. Galkin ho zastoupil na postu beka. Krajíček. Potásek se neprosadil a už v desáté minutě první třetiny další akce začíná u
Maškarince. Štraub. Dobře vystřelil Josef Štraub to za obránce, ale nemělo to přesnost. Už zase Jenáček hraje se ve zběsilém tempu. Kureň. Janků. Kureň je tam obtěžován dvěma hráči. Setinští nezačali tak opatrně jako včera a forčekují dvěma hráči. Maškarinec. Zase dlouhá herní sekvence, Měsíček. Jenáček. Meluzín po tvrdém atakování Jenáčka. Stále Meluzín. Ale už je tam příliš hráčů v zeleném. Janků, Maškarinec, Štraub. Tam to asi všechno skončí v rohu. Štraub se tam teď obořil na Smetáka, ty jsou často v sobě. Nakonec všemu udělal přítrž inženýr Ondřej Fraňo s Příbrami, hlavní rozhodčí tohoto zápasu, který přerušil v době, kdy odehráno 10 minut a 26 vteřin a kdy je stav 0-0. Tohle je tvář Miroslava Okála, jednoho z nejlepších střelců play-off. Zatím se mu podařilo skorovat 7krát. A tohle je vedoucí střelec play-off, Pavel Janků, ten zradoval 9krát. Hraje se nahoru dolů, ale je to především bitva taktiky se snahou neudělat chybu. Pavel Augusta. Michal Tomek pustil Antonínu Stavianovi. A hosté se dostali poměrně snadno z vlastního obraného pásma. Juraj Jurík. Kotouč byl tečován, takže to nebylo zakázané uvolnění. Ani tentokrát ne. Úvodu 12. minuty hraje doma Zlín se Vsetínem, zatím stále 0-0. Čajánek hledal Juraje Juríka. Tesařík. Všeobecné střídání. Naskakuje Vlachova formace. Miroslav Okál, ten umí tvrdě vystřelit. Vítání se samozřejmě líbí, protože jedna akce střídá druhou a navíc domácím se dnes daří prosazovat se daleko lépe než ve včerejším utkání. Velká opora zadáku setínského Roman Čechmánek, který překonal problémy se zády, které ho trápily v úvodu této finálové série. Podává standardní výkony. Horst Valášek tvrdí, že s Čechmánkem hraje jeho celek daleko klidněji, než kdyby měl za zády někoho jiného. Roman Meluzín v obrovské šanci a Roman Čechmánek vykryl vyrážečkou střelu po ledě. Josef Štraub ale nespracoval kotouč. Další zakázané uvolnění a informaci z prostoru mezi střídačkami pro nás má připravenou Robert Záruba. Nevíme, zdali jste vyslyšeli komentář Roberta Záruby. My tady na našem komentátorském stanovišti nikoliv, ale budeme se věnovat hře. Tam je Miloslav Kureň, který vyjel. Ne, to byl Jaroslav Hub, promiňte, samozřejmě. Který vyjel až před Čechmánka.
Patrik Hučko. Jan Krajíček. Martin Potásek a tam je na pravém křídle volný Martin Smeták. Už ale byl v sevření dvou protihráčů a musí rychle vypomáhat vlastní obraně. Ten přechod pásma je pro oba celky velmi, velmi komplikovaný. Hučko vyhrál souboj s Lachem. Patrik Hučko dostává šanci vůbec poprvé v play-off. Místo Romana Kaňkovského, který spolu se svým bratrem Petrem zahřívá zatím jenom lavici náhradníků. V domácím celku trenér Vůjtek říkal, že pokud to bude hra vyžadovat, samozřejmě nasadí, ale musel provést po tom včerejším nepodařeném výkonu domácích nějaké změny. Jura Jurík. Nepříjemná střela. Rostislav Lach. A Miroslav Kokál začíná další akci, ale znovu jenom k červené čáře, čili to předivo v zeleno-žlutém je mezi modrými čarami velmi, velmi husté. Končí 14. minuta první třetiny a stav je stále 0-0. Roman Meluzín vyváží, jako by chtěl dnes přesvědčit, že je tahounem mužstva. Obrovskou šanci asi před 4 minutami a netrefil dobře kotouč. Tamhle je Jenáček, obtěžovaný Janků. Někdo v hledišti má píšťalku a občas to mate, když zapíská uprostřed hry. Paškarinec, Meluzín. Bureň. To je to těžké dobývání středního pásma. Tam bude Měsíček, u něho Štrauk, nakonec Janku, ale ne. Nespracoval Smeták. Je už 16. minuta první třetiny 0-0. Štraub na Meluzína z dost nepříznivého úhlu a byl to Mejzlík, protože ten teď už naskočil do hry. SK Kolmá přihrávka na Mařáka, nakonec Mejzlík. Hup. Hučko, to bylo velmi nepřesně na sršně. Zase se ozval ten hvist. Hráči už na to nereagovali, přece jen to není tak silné jako od mužů na ledě. Mužů v kruhovaném. Jurík. Přihrávka na Kovalčíka nebyla přesná. Takže mladý 20-letý obránce musí znovu za branku. Lach hledal Tomka, ale dnes si modrožlutí dávají veliký pozor. Kajánek trochu přidržený hokejkou. Přerušeno 3¼ minuty před koncem první třetiny za stavu 0-0. Všechno je otevřené. Zlín mohutně útočí, snaží se, řekl bych, daleko oduševněji než včera, ale naráží na velmi dobře sformovanou odbranu soupeře. On již stojí velmi jistý Čechánek.
Čajánek na vhazování, Kovalčík. Konec Tomek. A velmi dobrý obránce Augusta, který se v playoff skutečně chytil příležitosti. Vlach. Na baru se to bylo hodně dlouhé, zakázané uvolnění. Tak už necelé 3 minuty do konce třetiny. Taktická pitva pokračuje i v závěru první části hry. Až na chybu Hučka. Zatím vážnější prohřešky proti obranným strategiím ani jeden z týmů nevytvořil. Radim Tesařík se osvěžuje. Hráč, který přišel do Zlína právě ze Vsetína. Jaroslav Hub a proti němu Roman Stantěn na vhazování. Hučko, tečovaná střela, minula Čechmánkovu branku. Smeták na Jenáčka, ten si obhodil Jana Krajíčka, ale zdvojení hráčů v modrožlutém znamenalo, že vsetínská akce končí v koutě. Roman Stantěn zase z té otočky, z které to zkoušel už v úvodu první třetiny. Marek Tichý. Vsetín jednoduše z vlastního obraného pásma. Imperativ dnešního večera zní neudělat v obraně chybu. A to se teď stalo. Roman Meluzín, Pavel Janků, ale nádherně. Roman Čechmánek, i když samozřejmě trochu ze štěstím, to byla snad největší šance první třetiny vůbec. Reprezentační pár zlínských útočníků se dostal po chybě vsetínské obrany do perfektní situace 2-1, kterou vyřešil, ale Čechmánek zachránil Zbyněk Mařák. To je samozřejmě postavení mimo hru, které píská rozhodčí Josef Furmánek v době, kdy do konce první třetiny chybí 1 minuta a 18 vteřin samozřejmě. Andrej Galkin, ale to je ještě jednou ta situace, kdy Roman Meluzín našel Pavla Janku a přemysťující se Roman Čechmánek vyrazil hrudí tuto střelu, která směřovala pod horní tyčku jeho branky. Je vystřídáno, Jura Jurík pálí z levého křídla opět do prsou hostujícího golmana. Pavel Kovalčík, skvělý Čechmánek v rozpleku. Tak teď je velmi horko před vsetínskou brankou. Pokud se domácím nepodaří skorovat ani z takovýchto výjimečných situací, může to v závěru mrzet, protože nervozita samozřejmě bude narůstat především na jejich straně. Obětí Juríka a Galkina, nakonec z něj profituje Tomáš Tršeň. To je další postavení mimo hru. Miroslav Okál zavedl kotouč do útočného pásma soupeře v době, kdy v něm ještě klečeli Čajánek s Juríkem. Vidíte sami, 33 sekund chybí do vypršení první 20-minutovky a Zlín se Vsetínem zatím ani jednou neskorovali. Ještě jednou ta situace, kdy Pavel Janků mohl dát svůj 10. gól v playoff. Josef Štraub spolu s Rostislavem Vlachem vyhodili kotouč přímo z vhazování. Časomíra poskočila, takže teď chybí 31 sekund do konce první části hry. A je to další zakázané uvolnění, protože Miloslav Gureň, nejmladší hráč na hřišti, zavezl kotouč do útoku, do útočné třetiny, který už ale opustil
toto pásmo. ...21 vteřin. Ještě budou hráči v první části hry bojovat. Nyní asi už se snahou neobdržet gól. Vypadá to, že se objevilo něco na ledě. Rozhodčí Franjo nechává hru pokračovat a třetinu dohrát. Martin Maškarinec. Janků, Gureň pálí, ale Vlach mu vložil do jeho nápřahu. Čepel hole. Deset sekund chybí k tomu, aby skončila první třetina a stav je 0-0. Byla to skutečně taktická bitva. Oba celky se velmi dobře znají. Bezmála 30 hokejistů vyrostlo ve Zlíně z těch, kteří jsou dnes mezi těmi 44 ve čtvrtém finálovém utkání play-off. První třetina skončila, jak už bylo řečeno. Kde je připraven začátek druhé třetiny čtvrtého finálového utkání letošní extraligy. Zápasu Zlín, Vsetín je nerozhodný 0-0. Inženýr Ondřej Franjo po 2 vteřinách bude opakovat vhazování ve středovém kruhu. Vsetín teď bude hrát zleva doprava. Jeho centr Vlach vyhrál. Druhé vhazování, takže Augusta může jít dopředu. Zachytil Barus. Saří. Janků. Ne, to byl Miroslav Okál, protože stále ještě na ledě ta úvodní sestava Zlína. Teď už je na ledě Janků a jeho spoluhráči z útoku. Ale ta přihrávka šla ven. Třetiny na Maškarince. Tak teď může domácí tým dostřídat. Přišli také čerstvé síly ze Setínské střídačky, Smeták. Další zakázané uvolnění. Hrálo se 1:14 v kuse. Teď se hra přesměhuje do obraného pásma Setína. Znovu, stejně jako včera, jsme zachytili signály od vás, televizních diváků, že se stěžujete, že oba týmy mají podobné dresy. Je to tak, včera oba týmy hráli ve žlutých, s modrými či zelenými doplňky. My jsme tlumočili vaše stížnosti. Takže dnes se týmy převlékly, jenomže bohužel oba. Takže zase je to nepřehledné. Jedni jsou modří, druzí zelený a trochu to splývá. My jsme v průběhu přestávky se snažili odtud až od stropu haly tlumočit naše stížnosti a požádat jeden z týmu, aby se převlékl, ale nakonec k tomu nedošlo. Dokonce jsme slyšeli i dnes v ulicích města, že si diváci, kteří pozor, ale na setínskou šanci tichý a je to gól! Oj! Tam někdo tečoval, střílel tichý, ale pravděpodobně Smeták. Nebo Jenáček. Tak, počkáme si raději na rozhodčího nebo na opakovaný záběr, ale tohle je nesmírně důležitý gól, protože v takovémto souboji no, byl tam Smeták, ale je otázka, zda se dotkl kotouče. Možná, že gól bude připsán obránci Marku Tichému. Byl by to teprve jeho druhý gól. Se Smeták pokoušel sklepnout. Takže přeci jen gól připsán Smetákovi.
asistence Marku Tichému. A Vsetín od druhé minuty, druhé třetiny, vede ve Zlíně 1-0. A to je samozřejmě pro Berany už kritická situace, protože teď už mají na krku nůž. Při té vynikající obraně Vsetína a skvělé formě brankáře Čechmánka to bude velmi zlé. Navíc Zlín, který už takhle hrál hodně útočně, bude muset ještě víc otevřít hru a to je šance pro breakové hráče Vsetína. Tak uvidíme. Na ledě je Štraubová útočná formace. Meluzín. Dureň musí za kotoučem, protože Čárovi upažili. Maškarinec. Jankův byl přikrytý. Ještě Štraub, to byla chyba vsetínských hráčů. Meluzín, ale to už je z úhlu, takže Štraub tam dorážel. Ještě Gureň, ale to krásně do rány skočil. Galkin a teď 2-1. Mazák netrefil. Jinak by to asi pro Kameše bylo velmi složité. Takže velmi vzrušující úvodní minuty druhé třetiny. Znovu tam výborně zapracoval Vlach, který naskočil na led. Stále Rostislav Vlach a jeho chytrá přihrávka. Nakonec Tomek, který zaskakoval na postu beka za Antonína Stavianu, musel pro kotouč do svého pásma a přerušeno po 3:12 druhé třetiny. Vsetín vede na zlínském ledě 1-0. Jaroslav Kameš poprvé v tomto utkání kapituloval poté, co před ním Smeták tečoval střelu Tichého od modré čáry. Proti takovéto bezprostřední teči nemá brankář nárok. Antonín Stavianá hledal sršně svojí přihrávkou po ledě. Nebude to zakázané uvolnění. Jurík v pádu přeci jenom nakonec zbrzdil akci vsetínských. Michal Tomek vybruslil zpoza branky a Jaroslav Kameš se zase zapotil. Petr Čajánek, 3-2 akce. Kovalčík, který jako falešné křídlo vyrazil na steč. Vlach spolu se Stavianou. Dvě opory, dva nejzkušenější hráči. Vsetínský, Radim Tesařík a Miroslav Okál. Mejzlík může do pásma, ale je to složité. Je to složité, protože tam je zelenožlutá hráz. První je vytvořena v prostoru středního pásma a ta druhá potom na modré čáře a je to velmi, velmi složité pro domácí se dostat na dostřel Čechmánkovy branky. V polovině páté minuty je to Jan Krajíček, který za stavu 1-0 pro hosty začíná další akci. Kotásek se neprosadil. Po krajíčkově nepřesnosti Martin Smeták. Roman Stantien. Hostů je všude plno, atakují ve dvou, teď dokonce se všichni tři útočníci ze Stantienovy řady pustili hluboko do obraného pásma Zlína a to se potom špatně akce rozjíždí. Šestá minuta a hráči Vsetína způsobují tím, že vedou 1-0 ve Zlíně radost právě těmto fanouškům. Josef Furmánek čeká, až se Roman Stantien postaví proti Jaroslavu Hubovi. K
Kotouč skončil kdesi pod výstrojí borců obou stran. Bude se tedy vazovat znovu. Tentokrát ale ve středním pásmu, protože hráčem, který se provinil, na jeho štěle kotouč zůstal, byl hráč Vsetína. Zdravíme vás ze Zlína tentokrát živě. Hraje se druhá třetina čtvrtého finálového utkání a domácí Zlín prohrává od druhé minuty druhé třetiny po brance Martina Smetáka 0-1. Vsetínští jsou tedy jenom krůček od zisku historického titulu v české hokejové extralize. Utkání můžete sledovat na ČT2. Marek Tichý, dojel kotouč, Martin Smeták. To byla nepříjemná střela zápěstím, která jim tak zasvištěla nad horní tyčkou Kamešovy branky a volný kotouč vyváží Martin Kotásek. Ta modrá čára je pro domácí celek zakletá. Zbyněk Mařák z první našel Galkina, ale ten poslepu jenom Gureně. Teď má prostor Pavel Janků, to je situace, která je jako dělaná pro tohoto rychlonového bruslaře s perfektní koncovkou. Roman Stantien se prosazuje, nebude se vylučovat zatím do poloviny 7. minuty druhé třetiny. Nebyl ani jeden hráč na trestné lavici, nahození Josefa Štrauba končí u Romana Čechmánka a zprávu má připravenu Robert Záruba. Jsou to trenerské tahy a protitahy. Vladimír Vujtek nasazuje Štraubovu pětku na formaci Galkina tak, jak to chtěl včera. No a reakce protitah Horsta Valáška, prohodil levá křídla. Barus, který hlídá Pavla Janku, nastupuje tedy proti tomuto svému hráči právě na levém křídle Galkinovy formace a jeho místo v první Vlachově řadě zaujal Tomáš Ršeň. Další nápor domácích, kteří nemají jinou možnost, než se tlačit dopředu. Nahraje si Kameš. Jurík. Tesařík. Ale zase je tam přehuštěný prostor ve středním pásmu. Okál. Čajánek. Hrálo se vysokou holí a trošku se zpožděním přece jen. Inženýr Ondřej Franě ukazuje do středního pásma. A dokonce do obraného pásma Zlína. Obránce Alexej Jaškin s číslem 7 si sedá spolu se svým dalším kolegou z Voskresenska Andrejem Galkinem. Dva zkušení hokejisté, vynikající bruslaři. Ale v této řadě Horst Valášek říká, že přece jen trochu trpí tím, že se nerada vrací. Plnění těch obranných povinností je asi nejslabší z těch tří předtímských. Vůčko. Tam je Roman Kaňkovský. Roman, ano, Kaňkovský, který naskočil jako bek. Takže další změna v domácím týmu. Vrátil se zkušený obránce. Který hraje s Hučkem. No. Že by byl posazen Krajíček. Uvidíme.
Jaroslav Hub na nahazování. Kotásek, ale tam je přehuštěný prostor. Barus ve spolupráci s Pavlem Augustou zašlápli. A Vsetín na zlínském ledě hraje přesně to, co potřebuje. Po 8 minutách a 7 vteřinách druhé třetiny vede 1-0 po Smetákově gólu. Kontroluje situaci. Ano, tady je Jan Krajíček s ručníkem kolem krku, který teď musel přenechat místo Romanu Kaňkovskému. Ten má teď puk a zkouší to z dálky, on umí vystřelit. Čechmákovi se puk jen doplazil, ale Roman Kaňkovský dal už 4 góly v playoff. Tohle informace ze zlínské střídačky, je Krajíček v pořádku, není to tedy kvůli zranění, pouze Vladimír Vujtek zkouší střídáním něco, čeho dosáhnout. Znovu Roman Kaňkovský, tam bude Hub, ale u něho Stantien, výborný obranář. Znovu Kaňkovský, Hučko, hodně nepřesně, ale tam odražený Kotouš nadělal zmatky. Ještě domácí drží pásmo, Tichý, Hučko. Kaňkovský už ve střední pásmu a střídá se. Straubův útok, který je stále už ve třetím zápase bez zápisu do střeleckého protokolu, když v té první třetině měl spoustu šancí. Gureň, Maškarinec a bude tu první vyloučení. Kameš vyběhl z branky, teď Gureň vystřelil. A teď rozhodčí Ondřej Fraňo píská. Bude se vylučovat, na trestnou lavici půjde vsetínský hráč. Martin Smeták tam protestuje, tohle je Josef Straub, který tam jako vždycky dělal velký průvan, ale Smeták přes protesty musí na trestnou lavici. Tady je ten jeho zákrok, kdy dlouhou holí poslal na led Štrauba, ale Fraňo signalizoval už předtím. Smeták vlastně v krátkém časovém rozmezí fauloval dvakrát. 9 minut 15 vteřin a Zlínským se otvírá velká šance vyrovnat. Vzpomeňte na včerejší zápas, kdy také, nebo také, kdy Zlín vyrovnával právě při přesilové hře. Tohle byla ta situace, za kterou Martin Smeták piká, protože podrazil Martina Maškarince, který si počkal, naznačil střelu, popojel podél hrazení, ale byl sražen Martinem Smetákem. Ten je tedy prvním vyloučeným hráčem dnešního utkání a domácím se naskýtá dvouminutová výhoda při silové hry a je to tedy jejich velká šance, jak se dostat zpátky do utkání. Na ledě samozřejmě Štraubova řada, Rostislav Vlach, který brání spolu s Michalem Tomkem, vyhodil kotouč v obraně. Vsetína je kdo jiný než Antonín Staviaňa spolu s Pavlem Augustou. Miroslav Gureň. Martin Maškarinec. Pavel Augusta se pokusil vyhodit, ale Roman Meluzín byl proti. Maškarinec, Gureň pálí. Protože před brankou nikdo neclonil, byla to lahůdka pro Romana Čechmánka a domácí musí v době, kdy budou mít ještě minutu přesilové hry dobru, začínat až z vlastního pásma. Do hry nastoupil útok Petra Čajánka s Miroslavem Okálem, který teď bojuje v rohu.
Tesařík a Kovalčík v obraně. Miroslav Okál v tvrdém souboji za Škinem. Juraj Julík ale nespracoval jeho přihrávku. Tomáš Trše. Už pouhá půl minuta a domácí se vlastně ještě nedostali ke střele při přesilové hře. Petr Čajánek ale ztrácí. Všude byl Tomáš Tršeň. Zmizel zahrazením, hosté hrají ve třech. Rozhodčí Fraňo jenom tak ukazoval, aby se hrálo dál. Naskočil Rostislav Vlach, ale Tomáš Tršeň leží u mantinelu. To bude zajímavá situace, protože domácí hráči se ubránili, ale hosté reklamovali další trest pro ně. Tomáš Tršeň zůstal u mantinelu, odsud jsme neviděli, co se stalo, jestli ho zasáhl protihráč vysokou holí nebo případně nějaký předmět, které se teď objevují na ledě. Počkáme si, jestli něco bližšího nezjistí Robert Záruba, který se pohybuje mezi střídačkami. Každopádně Ondřej Fraňo musí řešit spolu s kapitánem Rostislavem Vlachem nepříjemnou situaci. Tomáš Tršeň už se zvedá, takže to nebude snad nic vážného. Ondřej Fraňo byl v bezprostřední blízkosti situace, po níž zůstal Tomáš Tršeň na ledě, takže určitě tu situaci viděl a posoudil ji tak, jak ji posoudil. Znamená to, že v polovině 12. minuty druhé třetiny je stav stále 1-0 pro vsetínský Dadák. Tomáš Tršeň říká nic, ale kdo ví, k čemu tam došlo. Hlazovat se bude před brankou tohoto muže, reprezentačního golmana Romana Čechmánka. Jaroslav Huk prohrál hazování s Romanem Stantierem. Měsíček. Od Roberta Záruby dostáváme informaci, že po zákroku protihráče se jednalo pouze o bolestivé zasažení, ale Tomáš Tršeň je v pořádku. To je postavení mimo hru, které píská rozhodčí Josef Furmánek. Končí 12. minuta první třetiny a hráči v modrožlutém nemají dobrou náladu. Zůstává řada Jaroslava Huba proti Stantienově formaci. Patrik Hučko. Jaroslav Hub přes Romana Kaňkovského. Bejzlík zaváží, ale tam nebyl nikdo. Ještě Martin Kotásek bojuje, ale klidní. Hosté měsíčkem vyráží k další steči. Jeho střela skončila vysoko na ochranné síti za brankou Jaroslava Kameše, takže v době, kdy začíná 13. minuta, vedou vsetínští Dadáci ve Zlíně ve čtvrtém utkání finálové série play-off 1-0. Je hra, když se během minuty může všechno otočit, ale Zlín zatím bojuje o sebevědomí, zvlášť potom Smetákově gólu. Meluzín jde dopředu. Odbrojil ho Antonín Staviania. Před brankou leží Janků, je to tvrdé.
tohle bude zakázané uvolnění. Zase pár vteřin zelená žlutá střídačka uhrála. Galkin vedle něho Stankin, tedy dva cizinci. Na výběru Horsta Valáška, který se teď trochu rozčiluje. A vy mu to dejte ne tohle toho, ale dejte to tam u Mantile, lebo až k Mantilelu na červenou. Velmi impulzivní trenér, který hýřil dobrou náladou před zápasem. Síla Rostislava Vlacha při vhazování je skutečně značná, teď ale protivník Petr Čajánek bojuje v rohu, Vlach je silnější. Zlínské publikum je dnes báječné. Ono to někdy splývá, Vsetín a Ševci, dva různé pokřiky, ale vzbuzování domácích je jednoznačné. Janků na vhazování, na kruhu Meluzín, za ním Štraub, ale úspěšnější byl Galkin. Je trochu házená a zase přerušení. Obou útoků chybí pohoda a hlavně góly. Co Robert Záruba? Na ledě v Galkinově útoku opět hrál teď chvilku Jenáček a tak opět Barus, když se vhazuje v obraném pásmu Setina, vždycky je někdo z hlídačů Pavla Janku na ledě. Ano, to byl Gureň, jeho střela prošla, ještě Štraub. Vleže stačil přihrát Janků, Gureň je nahazoval, tam se Štraub prodíral přes dva protihráče, ale nevyšlo to a bleskové protiúderu Mařák. Ještě jednou. Pavelec vystřelil a po ně Barus sám před kamešem. Teď už Štraub. Chlap, který dokáže i přijmout, ale Gureňův nepřesný pokus o přihrávku, Maškarinec napravuje, znovu Gureň. Nepak, tam v tom středním pásmu to nejde. Štraub si najížděl, ale hned byl atakován, Janků i Meluzín, přikrytí důsledně. Řada odešla, střída teď Hub, ale nevystřelil přes Jaškina. Stantin. Setín hraje v pohodě, brání báječně, přežil ty šance v první třetině a teď už hraje skutečně s velikým klidem, vede v 15. minutě druhé třetiny nad Zlínem na jeho ledě 1-0. Je přerušeno. Dnes se po Zlíně tvořily hloučky rozčileně diskutujících obyvatel tohoto města, kteří jednak hodnotili včerejší výkon svých hokejistů a uvažovali o dnešku. Jako jeden hlas se neslo, že přeci Vsetín dvakrát ve Zlíně vyhrát nemůže. No, ale ta realita je zatím trochu jiná. Samozřejmě do konce zápasu ještě zbývá spousta času. Ale Roman Čekmánek dává svým spoluhráčům obrovskou sílu. Další střela z velké dálky. Znovu Čekmánek. Pavel Kovalček vystřelil. Obránce, který vlastně hned na začátku sezóny kvůli stávce, na kterou už možná hráči Zlína zapomněli v tom finálovém zepětí, přišel dres. Tak,
Znovu nepřehledná situace. Okál. Augusta. Tam zase projevil obrovský přehled Rostislav Vlach. Znovu kapitán Vsetína. Tomek Vlach. V poslední vteřince mu vypíchl Petr Čajánek. Ale sršeň. Jurík. Čajánek. Okál. A už zase do rohu, odtamtud se góly nedávají. Ještě Kovalčík. Zakázané uvolnění v polovině 16. minuty druhé třetiny. Čechmánek stále drží čisté konto. Kameš jednou kapituloval, bylo to ve 22. minutě utkání. To sklepával tichého středu Smeták za jeho záda a tak Vsetín vede ve Zlíně 1-0. Jakoby přeci jenom na tento tým, tedy na žluto-modré, dolehla trošinku úrava z těch pěti vyčerpávajících duelů v semifinále s Kladnem. Dadák Vsetín postoupil do semifinále daleko snadněji. Na to, aby přešel přes České Budějovice, mu stačily tři zápasy a rezervoár fyzických sil je přeci jenom o něco plnější. Své pochopitelně hraje i psychika s přibývajícím časem. Roman Meluzín na Josefa Štrauba. Pavel Janků! Odražený kotouč od brusle některého z hráčů skončil nakonec na holých zelenožlutých a ty se v zápětí provinili postavením mimo hru. Marek Tichý, hokejista, který přišel do Vsetína z Brna. Je to jeho třetí ligová sezona, ty první dvě odehrál v Brně. Pak byl v prostřihu Roman Stantien, ten přišel zase z Dukly Trenčín. Dříve působil v Popradě. Miloslav Gureň, hráč reprezentační dvacítky. Velmi nadějný obránce. Maškarinec a Mařák. Nakonec situace 2-1, Galkin. Na Baruse anebo... Ano, byl to Miroslav Barus, ten, který střílel včera ten důležitý, vele důležitý čtvrtý gól do prázdné branky. Jak už bylo mnohokrát opakováno, jediný hokejista Dadáku Vsetín, který je odchovancem a hraje finále extraligy. Zlínští mají tu obranou dvojici Gureň. Maškarinec dlouho na ledě, no a tady pálil na Čechmánka Mejzlík. Roman Čechmánek trošinku sice s problémy, ale přesto necelé tři minuty před koncem druhé třetiny uchoval čisté konto. Ještě jednou vidíte, jak si musel pomoci hokejkou, protože ten kotouč mu po střele Mejzlíka odskočil. Jaroslav Hub a proti němu Roman Stantien. Hučko, ale vysoko nad. Jenáček vyhodil a proto budou muset všichni zlínští ven z pásma. Hub. To byla dobrá přihrávka před první tyčí od Mejzlíka, ale domácím se nedaří dotáhnout žádnou z akcí do konce. Martin Kotásek vyjel zpoza branky, ale hra směrem Čechmánek zůstala neporušená. Hučko hezky se zbavil dotírajícího Smetáka. Ta obrana Vsetína je skutečně precizní. Teď se proti ní neprosadil, konkrétně proti Měsíčkovi, ani Martin Kotásek.
hráči, který přejímá přihrávku z vlastního obraného pásma, okamžitě přistupuje někdo z bránících borců a tak to končí, tak jak jste viděli teď. Petr Čárek jenom tak vyhodil z obrany do středního pásma a tentokrát je to ale lepší pro domácí. Přihrávka Mirka Okála na Juríka nedošla. Snad teď Okál! Ale dobře Augusta pozičně vykryl jeho pokus. Kovalčík, Okál, Tesařík, ale mimo. Kovalčík udržel po pokusu sršně osvobodit vlastní pásmo dloubákem, takže teď v době, kdy je na časomíře 18 minut a 55 vteřin, které uplynuly z druhé třetiny, vede stále Vsetín brankou z 22. minuty na stadioně Luďka Čajky 1-0. Na posledních 65 sekund třetiny poslal Vladimír Vujtek na led Štraubův útok. Obraně brigádní dvojice Maškarinec Gureň. Soupeř má Galkinu v útok. Janků snaží se tam probít kolem svého stínu Baruse, ale opět to nevyšlo. Zlobí Mařák v pravém rohu, teď Štrauf vybojoval a jde dopředu, našlápl mu Janků, ale už je z úhlu. Ten Kotouček chviličku zdržel, ještě Gureň zachytil. Maškarinec. Janků a zase je u něho Barus. To je skutečně bezobranář. Janku nemá ani vteřinu, však si také stěžoval, že konečně poznal to, o čem mluvil Jaromír Jágr, když tady působil v lize a je po druhé třetině. 40 minut nedokázal. Čtvrtého finálového utkání o titul mistra republiky v ledním hokeji. Stav po 40 minutách je 1-0 pro Vsetín, když ve 22. minutě skoroval Martin Smeták po střele Marka Tichého. Domácí se snaží vyrovnat od prvních sekund, třetí části se pustili do svého soupeře. Miroslav Barus vyhazuje. Oba celky jsou podle informací Roberta Záruby ve stejných sestavách, jako odehráli těch druhých 20 minut. Takže v obraně domácích vystřídal Jana Krajíčka, Roman Kaňkovský. Tesařík trošinku riskantně napadán hned dvěma protivníky. Roman Meluzín se tam dral obranou domácích, ale podle rozhodnutí Ondřeje Fraňa, který dnes utkání řídí jako hlavní, to nebyl faul. Domácí budou hrát ve třetí části hry Vabank. Nic jiného jim totiž nezbývá. Trenér domácích Vladimír Vujtek tvrdil před zahájením odvetných utkání, že by samozřejmě tento celek raději dovedl k vítězství ve finále play-off už ve čtyřech zápasech, ale že by se případného pátého zápasu ve Vsetíně nebál. Teď se jedná o to, si ten pátý eventuální rozhodující duel vůbec vybojovat. Začínají šachy se střídáním. Horst Halášek ještě upravuje. Svoje hráče
Miroslav Barus se tam objevil, který vlastně je tou klíčovou obranářskou osobností nasazenou na Pavla Janku. Roman Kaňkovský, polovina druhé minuty a domácí bojují o bití a nebití. Hra přerušena, protože byl signalizován offside na modré. Hosté hráli, takže inženýr Václav Český z Písku, který dnes řídí spolu se svým kolegou Josefem Furmánkem z Frýdku Místku na čarách, toto utkání musel hru přerušit. Josef Štrau, kapitán, jaký má být, bojovník, velmi nepříjemný pro soupeře, velmi nepříjemný i pro rozhodčí, takový pijec, provokatér, někdy v dobrém, někdy ve špatném slova smyslu, ale hráč, jakého každý celek nezbytně potřebuje. Miloslav Guréně je tak, že nechyboval. Josef Štraut pálí, ale lapačka Romana Čechmánka byla na správném místě. Jedna sekunda uběhla z třetí minuty, třetí třetiny a celek tohoto golmana vede ve Zlíně 1-0. Horstovi Valáškovi prošlo 34 hráčů, kteří jsou dnes na ledě rukama. To je neuvěřitelné číslo. Včera na tiskové besedě prohlásil, že v tomto duelu nebude poraženého týmu. Oba celky už jsou tím, že postoupili do finále daleko za svými historickými rekordy. Samozřejmě u nováčka soutěže Dadáku Vsetín je to více než jasné. Rostislav Vlach si co si vysvětluje s Ondřejem Franěm, ale už se vazuje. Michal Tomek. Martin Maškarinec a Antonín Stavjaňa. Nemůže do třetiny. Josef Štrau bere na sebe odpovědnost a zaváží kotouč tím předivem zeleno-žlutých, kterým je protkáno střední pásmo. Opět Josef Štrau. Antonín Stavjaňa a Roman Meluzín jsou dalšími poziční přetlačované u mantinelu, vše nakonec řeší Píšťalka. Ondřej Fraňa střídá se. 9 sekund chybí do odehrání třetí minuty třetí části hry a Vsetín stále vede ve Zlíně 1-0. Ty taktické rošády při střídání pokračují, hledá na led Janku, hned za ní Barus, ale teď to všechno je jinak, protože na ledě jsou jiné útoky, vystřelil. Ještě Jurík. Tesařík předtím střílel a potom tam došlo k valné hromadě před Čechmánkem. Značně nervózní domácí hráči reklamovali držení nebo nějaký jiný přestupek proti pravidlům, ale Ondřej Fraňo všechno sleduje s klidem. Zase jsou odpadky na ledě, takže se musí čekat. Stále ještě třetí minuta, třetí třetiny. Tady je to ještě všechno jednou vidět. Tam je to samozřejmě tvrdé a možná jak Jurík najížděl před branku, tak mu soupeř držel hokejku. Tam to bylo zcela zjevné. Jenáček a Kovalčík. Kovalčík drží Jenáčka povoleným způsobem, takže může Petr Čajánek rozjet útok. Kovalčík má teď prostor.
Dále Kovalčík. Všem krytí třetinských hráčů je skutečně skvělé, důsledné a nevím, zda vůbec Třetin udělal chybu v tomhle zápase, nějakou očividnou. Teď se Tesařík probíjí, ale jeho střela je sražena. Jaškin, Mařák, Galkin a další hráči se tím nastřídají v krátkém intervalu. Vladimír Vujtek poslal na led to, který vede Jaroslav Hub. Teď už Vojtek nemůže nic dělat, všechno je to na hráčích na ledě, už snad vyzkoušel všechny možnosti, které měl. Pavelec. Kučko udržel, tam bude první Kotásek, Hub. Takže tam už je ten blín za brankou Čechmánkovou. Všechno to skončí, ano, zde. Za vteřinu končí čtvrtá minuta. Stále 0-1. Zlín ne a ne vyrovnat. Jakmile skočil na led Štraub. Hned se mění i složení zeleno-žlutý řad. Janku prohrál hazování a pozor na Mařáka, jeho hezká stahovačka. Vrátil se Gureň. Tak, toto náznak první šarvátky. Spíš způsobené tím, že tam hráči na sobě viseli. Tam je na ledě Zbyněk Mařák. Vycházející hvězda. Nebo spíš pořádná hvězda vsetínského hokeje, když v play-off se to tolik zatím neprojevuje. Nad ním Miroslav Gureň, který tam spolu se svým kolegou s obrany Maškarincem Mařáka důkladně promasírovali. Bude se vhazovat ve středním pásmu, bez jakýchkoliv vylučování, Vlach a Štraub. Gureň. Janků. Štraub. Meluzin našlápl, ale ta přihrávka byla velmi nepřesná. Zakázané uvolnění. Tam teď při tom pohybu kamery jste mohli zaregistrovat na kraji trestné lavice dva poháry, jeden větší, jeden menší. To jsou trofeje pro vítěze letošní extraligy a třetínské hokejisty od tohoto úspěchu dělí 15,5 minuty. Čajánek, Jurík. Musí všichni počkat, ale už mohou do třetiny. Jurík narazil a přišel o hokejku. Augusta, ale chybné rozehrání Kovalčík. Augusta napravuje. Sršeň, tam spurtuje Tomek. Vlach, Čajánek, Miroslav Okál, Čajánkovi na paty, Tesařík, Roman Kaňkovský udržel puk, musel počkat, až se dostane Čajánek z pásma, stále Roman Kaňkovský, Čajánek a offside. No! Těžko říct. Minut a 31 vteřin odehráno ze třetí třetiny.
minuta 40,5 minuty drží Čechmánek čisté konto. Tak, tady to bylo, ano. Čánek zajel do útočného pásma, byly to centimetry, ale to tak. Roman Kaňkovský. Jaroslav Hub a Tichý, ale Kučko nemohl tenhle kotouč zachytit. Znovu Hub. Měsíček. Smeták narazil na Hučka. Mejzlík. Zase nemá komu přihrát, tak dozadu Hučkovi. Hub. Mejzlík. Setinští skvěle brání ten střelecký prostor, vytlačují soupeře do rohů. Takže když, tak střílejí obránci. Čechmánek samozřejmě poradí. Otázka, kde střídat. 7. minuta, přišel znovu Štraut. Meluzín jde dopředu, vedle něho Mařák. To se z toho nic nedí. Tlak Beranu je chvílemi veliký, ale chybí tam něco jako obejití protihráče, kombinace. Tady jsou ty poháry, o kterých jsem mluvil. Ten veliký z Brusunový čeká na vítěze letošní Extraligy. Hráči ACZP Zlín sbírají poslední síly k tomu, aby zachránili vývoj tohoto utkání a tím i celé finálové série. Jejich tlak je velký. Celých 7 minut ve třetí třetině se snaží o útočné napadání, o velmi náročný, velmi fyzicky náročný způsob boje. Na druhé straně tím ale mají zaděláno na breaky soupeře teď. Obrovská chyba Čechmánka, je vyrovnáno! Tak to byla neskutečná chyba, ale vypadá to, že předtím bylo pískáno postavení mimo hru, domácí se radují, došlo tam pravděpodobně inzultaci čárového rozhodčího Josefa Furbánka. Tady vidíte jasně, že Roman Čechmánek nehrál a Josef Štraub do odkryté branky zavěsil. Na časomíře je 7. minuta, první sekunda a teď budeme s napětím očekávat, jak tato celá situace nakonec dopadne. Josef Furbánek toho má dost, protože tam byl atakován jedním ze vsetínských hráčů. Ti se dožadují toho, aby branka nebyla uznána, protože se domnívají, že Josef Furbánek buď měl pískat postavení mimo hru, nebo ho odpískal dokonce. Celá vsetínská obrana přestala hrát a pro Josefa Štrauba potom nebylo problémem, aby do odkryté branky hostí střelil teď v době, kdy začala 48. minuta tohoto utkání branka. Blíže k tomu Robert Záruba. Já jsem se díval na celou situaci z dola. Celá vsetínská střídačka vylétla jako jeden muž v momentě, kdy Kotouš zřejmě přecházel do středního pásma. Neviděl jsem to úplně přesně, ale vsetínští vylétli doslova hromadně a vypadalo to, že jsou si jistí svým rozhodnutím. Teď hráči zareagovali na moje vystoupení a dožadují se u rozhodčího Fraňa jakýchsi intervencí na základě našeho televizního záznamu, ale já myslím, že ten průkaz nebyl. Co říkáte? Z tohoto postavení to samozřejmě je co si vidět, ale je otázka, kdo ten kotouč do obraného pásma zahrál, protože pokud ho tam zahrál borec
zeleném, což nebylo vidět, tak by to postavení mimo hru nebylo. Pokud by to hrál hráč v modrém, tak se samozřejmě jednalo o evidentní postavení mimo hru. Já si myslím, že Kotouč do útočného pásma zahrál domácí hráč, nejsem si úplně jistý. Z tohoto závěru to skutečně tak vypadá. No, je to skutku zapeklitá situace. Není to nic příjemného pro Ondřeje Fraňa. Ještě k tomu, jakým způsobem jsou rozhodčí nasazováni na finálová nebo vůbec na celou sérii play-off. Každý z 8 týmů, který se do play-off probojoval, směl z celé 14 člené soupisky rozhodčích, kteří řídili letošní extraligu, škrtnout 5 jmen. Z těch, kteří zbyli do jednotlivých duelů jako neškrtnutí z obou stran, vybrala potom komise rozhodčích ty borce v pruhovaném, kteří jednotlivé zápasy nakonec řídili. V tomto finálovém duelu dostali důvěru obou celků Ivo Habr a právě ten muž, který teď diskutuje s Rostislavem Vlachem, inženýr Ondřej Fraňo. Vypadá to, že rozhodčí Ondřej Fraňo přerušuje třetinu, protože led je zasypán odpadky a po úklidu hrací plochy se s největší pravděpodobností třetina bude dohrávat. Nic to nemění však na tom, že teď v úvodu 48. minuty dnešního zápasu svítí na ukazateli skore 2-1. Takže teď je otázka, jak dlouho bude trvat ta pauza, než se podaří uklidnit ledovou plochu a zároveň uklidnit oba týmy. Takže bychom se mohli obrátit na Roberta Zárubu. Ano, já jsem připraven poskytnout nějakou informaci. Rozhodčí Fraňo mi řekl, že čárový rozhodčí Furmánek nemá důvod nikoho podrazit v tomhle utkání a podle něj to offside nebyl, ať to ze zhora nebo z pohledu hlavní kamery vypadá, jak chce. Navíc Rostislav Vlach, kapitán Setina, dostane 10-minutový osobní trest za to, že vrazil do čárového rozhodčího Furmánka. Také na nás teď přiletěla jedna plechovka s sponzorským pivem Extraligy. Nic to nemění na tom, že je vyrovnáno a po úklidu hrací plochy se bude pokračovat ve hře za stavu 1-1. Ano, my jsme samozřejmě měli možnost tu situaci vidět několikrát. Vypadá to, že skutečně Kotouč byl ve středním pásmu, ale rozhodčí mají skutečně zlomek vteřiny na to, aby rozhodli. Možná, že čárovému zrovna někdo odslonil, to je někdy velmi složité. Takže samozřejmě vinit rozhodčí z nějakého úmyslu by bylo velmi, velmi nešťastné. Situace za tohoto stavu a v takovémto utkání je dvojnásob nepříjemná, protože může rozhodovat o mnohem. Tam samozřejmě ten Kotouč se dostal už, jak my říkáme, trochu z kanty, ale vypadalo to, 100% se to říct nedá, ale podívejte se, jak všichni třetíční hráči přestali hrát. Čechmánek vlastně už jenom šel za tím Kotoučem, že ho podá rozhodčím, čili evidentně všichni byli přesvědčeni o tom, že byla přerušená hra nebo bude přerušená hra. Štraub toho využil, je to skutečně mimořádně vychytralý hráč. No, tak ještě jednou. Tady se pokouší. Ano, tady je zcela evidentní, že ten Kotouč překročil modrou čáru. Tam ho, myslím, Maškarinec nebo Gureň vrátil. Meluzin přistrkuje před branku a
Trau prakticky nikým neatakován a Čermánek vlastně bez zájmu přihlížejí. No. Takže 1-1, odehráno 7 minut a k tomu 1 vteřina ve třetí třetině a vypadá to, že ve Zlíně bude přece jenom nějaká pauza, takže možná, že bychom se teď mohli na chvilku odmlčet, i když zatím to nevypadá, že by se dole něco dělo, Roberte. Aha, tak Robert Záruba odešel někam do útrop zlínského stadionu, aby vlastně zjistil, co se bude dít dál. Kdo ví, co se děje na vsetínské straně, ve vsetínské šatně. Teď přijel na led hlavní rozhodčí Fraňo a vypadá to, teď přichází Václav Český a vypadá to, že už i hráči přijdou na led, takže ta pauza přece jen nebude tak veliká. Inženýr Václav Český z Písku, teď přicházejí zklamaní vsetínští hráči. Tady je Rostislav Vlak, který půjde asi na 10 minut ven. A znovu Robert Záruba u mantinelu. Ptal jsem se čárového rozhodčího Furmánka, jestli mu někdo přejel při tom sporném verdiktu. Říkal, že ne, že celou situaci viděl dobře, nebo že ji prostě viděl a offside neodpískal. Dobře. Ve středovém kruhu Rostislav Vlak, který ještě znovu konzultuje celou situaci s rozhodčím Franěm. Nepochybuje o tom, že ve Vsetíně i jinde, kde se fandí vsetínskému hokeji, teď cítí křivdu. Ale, jak říkám, rozhodčí jsou skutečně těmi, kteří mají poslední slovo, pokud se zmíní. Je to samozřejmě velmi zlé, ale to je součástí. Takže vypadá to, že setiští hráči tohle všechno budou muset překousnout a budou muset v těch zbývajících 13 minutách normální hrací doby pokračovat. Rostislav Vlach už sedí na trestné lavici. Na tabuli svítí desítka, takže prakticky až do závěru třetí třetiny bude kapitán a centr prvního útoku chybět, což může samozřejmě narušit. Koncepci Valachu a stav je 1-1. Bude se vylučovat. Byl faulová na Radim Tesařík. Martin Smeták dostává za krosček 2 minuty. Tak teď se asi bude dost jiskřit na zlínském ledě. Tomáš Sršeň u rozhodčího Fraňa. Tak to asi nebyl Smeták, kdo to tam byl? Tomek, ano. Meták pak už jen protestoval. Na trestné lavici sedí útočník vsetínského týmu Michal Tomek. Na ledě teď zůstal pouze Smeták, ostatní vsetínští hráči jakoby nechtěli, ale už přicházejí. Galkin, Mařák, Jaškin. A Pavelec. Tyhle čtyři budou teď vzdorovat zlínské přesilovce, na kterou nasazuje trenér Vladimír Vujtek, útok vedený Štraudem. Na Vlacha tedy zasedl Tomek. Tak. Offside.
Jaroslav Gureň, velmi nepřesně. Maškarinec Štraub. Maškarinec, Gureň, Štraub, Maškarinec. A tady je protiútok, Galkin a Jaškin jdou dopředu, ale už se stačili od rozhodnutí vrátit. Přece jen Jaškin neměl takovou rychlost. Začala 9. minuta třetí třetiny, 1-1 na Zlínském stadionu. Michal Tomek čeká na konec svého trestu, který by měl, pokud nepadne gól, přijít za 70 vteřin. Tomek včera dal krásný třetí gól, který definitivně asi rozhodl o osudu třetího utkání. Tam sekal Stantien a znovu Fraňo zdvihl ruku, takže půjde další vsetínský hráč ven. V této chvíli Fraňo píská a 49 vteřin před návratem Tomka půjde Stantien na trestnou lavici za sekání. Třetíčí hráči cítí tu křivdu skutečně velmi silně. Tady přichází ten zákrok Romana Stantiena, který přišel z Trnčína do Vsetína a stal se i hned velikou oporou. A vidíte tam vpravo nahoře, těch 49 vteřin zbývá do návratu Michala Tovka a teď ještě k němu přisedl tento muž, 29-letý centr Roman Stantien. To je obrovská příležitost pro domácí, jak zvrátit průběh tohoto čtvrtého finálového utkání. Ještě jednou. Se díváme na zákrok, který předcházel tomu vyloučení. A teď tedy budou hosté hrát 49 sekund v oslabení, dvojice Rusů a Antonín Staviania. Roman Stantien, tam se dostával k odraženému kotouči Roman Meluzín, který teď hraje v útoku s Petrem Čajánkem a Pavlem Janků, protože Josef Štraub rozehrává jako dispečer od modré tu přesilovkovou kombinaci. Teď pálil Josef Štraub, Antonín Staviania padl do rány. Roman Kaňkovský, Štraub, Kaňkovský, Meluzín, ještě 14 sekund, budou hrát hosté ve třech. Bomba Štrauba minula, tři tyče Romana Čechmánka, Janků vykopl kotouč pro Meluzína. Hosté ve čtyřech, do hry naskakuje Michal Tomek, Josef Štraub, Roman Kaňkovský, střela, která trefila Romana Čechmánka a Michal Tomek se dostal ke kotouči, střádá vteřinky, ještě 50 sekund bude sedět vyloučený Stantien, pokud domácí nedají branku na trestné lavici. Kotásek v souboji s Tichým, Hub a Mejzlík tam přijeli. Roman Kaňkovský zůstává jako nejlépe střílející domácí obránce při přesilovce. Ve hře už 2 minuty. Kotásek tvrdě atakován měsíčkem. Tichý. A osvobozuje. V době, kdy se nachyluje vypršení trestu, ještě 3 sekundy a Stantien se vrátí do hry.
Kotásek, ale je tam nervozita, hosté v plném počtu, Tesařík a Čechmánek svojí širokou holí sráží kotouč do ochranné sítě. Rostislav Vlach bude sedět ještě 7 minut na trestné lavici. To je skutečně velké oslabení pro Gadáky ze Vsetína. Něco má pro nás přichystáno Robert Záruba. Místo Rostislava Vlacha se točí několik hráčů. V prvním útoku zdá se, že Horst Valášek nechce nasazovat dalšího studeného borce do hry. Ano, centra tam hrál Martin Smeták a teď opět Roman Čechmánek zazářil, když vykryl pokus Josefa Štrauba po vhazování. Ten signál, který mají nacvičený Pavel Janků a Josef Štraub a o který se dnes mnohokrát při vhazování pokoušeli, snad poprvé vyšel. Pavel Janků vyhrál buly a Josef Štraub zahrozil. Jedenáctá minuta třetí třetiny čtvrtého finálového duelu mezi Zlínem a Vsetínem, stav utkání 1-1. Ve druhé třetině skóroval hostující Martin Smeták a v osmé minutě třetí části vyrovnával Josef Štraub. Prodleva, která je teď, je z důvodu toho, že padly nějaké předměty na ledovou plochu a tady jste viděli ještě jednou nepříjemnou střelu Josefa Štrauba. Ještě tam dojížděl Pavel Janků, křižoval tam ten příklep. Ale Roman Čechmánek má dnes fazonu jako hrom. Horst Valášek, bývalý vynikající prvoligový brankář, který chytal naše nejvyšší soutěž v Opavě, pak dva roky na Vojně v Jihlavě, rok odchytal Motorletu ČLTK a svoji dlouhou a úspěšnou kariéru zakončil nakonec právě zde ve Zlíně. Na jeho hráčskou kariéru navazovala trenérská kariéra, která byla spojena převážně také s městem obuvy. Poté se odebral na krátkou štaci do Německa a nakonec skončil ve Vsetíně. Teď je jen krůček od svého životního úspěchu hokejového, ať již hráčského nebo trenerského. Vše uklizeno. Střídá se, přichází Galkinův útok. Tak ne. Zůstává tam Martin Smeták v centru. A proti němu se staví Petr Čajárek. Hráč, který naskočil do sestavy Vranů poté, co se zranil Jaroslav Hub a Petr Čajánek začal hrát takovým způsobem, že už ho zpátky nepustil. Petr Čajánek vyhrál vhazování, ale až do vlastní třetiny. Barus hledal Tomka. Martin Smeták. Miroslav Okál neobdržel přihrávku. Barus a Smeták. Opět tato dvojice v náznaku proti útoku. Antonín Stavěňa, Radim Tesařík na druhé straně. A tam má Mařák volný prostor. Jeho typická klička do backhandu tentokrát na Kovalčíka neplatila. Martin Smeták zezadu atakován Čajánkem. Tentokrát to budou tedy Vsetínští, kdož budou hrát přesilovou hru. 11. minuta, 35. sekunda třetí třetiny a bude to Petr Čajánek,
který zezadu u hrazení atakoval. Teď to přijde, ta situace Martina Smetáka, za to se vylučuje. To bylo naprosto jasné, evidentní a řekl bych zbytečné. A to je provinilec Petr Čajánek, který oslabil v polovině 12. minuty svůj celek. Máme zprávy, že televizní diváci volají a vyjadřují lítost nad tím, jak Vsetín dopadl. Ještě není konec zápasu, je dost možné, že Vsetín přes nepřízeň osudu rozhodne, ale věřte tomu, že my jako televize těžko můžeme ovlivnit vývoj dění na ledě. Bylo odhlasováno, že televizní záznam se nesmí používat při sporných momentech. Všichni jsme věděli, že ten gól neměl platit, no ale rozhodčí rozhodli, jak rozhodli. Byla to křivda pro Setínské, to nikdo nepopírá, a na druhou stranu rozhodčí, kteří mají skutečně jenom chviličku na to, aby rozhodli, se prostě zmýlili, tak to je. Sledujme tenhle strhující boj, který by měl normální hrací době trvat ještě bez 6 vteřin 8 minut. Stav je 1-1 a Vsetín má ještě minutu a půl na proměnění přesilovky při vyloučení Petra Čajánka. Se bude vhazovat před mužem, který vlastně zatím v těch dvou zápasech inkasoval 3 góly, z toho jeden, když nehrál, jeden, když byl podražen, a pouze jeden vlastně z normální hry. To ještě při přesilovce soupeře. Takovou formu má tento gólman, který jako by byl neprůstřelný, když před ním pracují výborně i jeho ostatní spoluhráči. Měsíček. Jenáček. A prochází až před kameše. Ještě jedna střela. To byl Smeták, který ještě tak lehce doklepával po Jenáčkově krásném průniku. Kameš na dvakrát výborně. Obrovská šance hostů. Tady ještě jednou Jenáček, jeho backendová střela, kterou Kameš neudržel, a dojíždějící Smeták. No, to trochu poskakovalo, ten kotouč. Doklepával, ale Kameš byl znovu pozorný. Tomek. Tam je Jaškin a už jenom půl minuty setínské přesilovky. Staviania. Galkin. A pozorně bránil Janků. Gureň. A je po přesilovce, běží 14. minuta třetí třetiny, stav stále 1-1. Ani Dadák se tím tedy neproměnil výhodu třetí převahy. To tvrdě bojuje Tesařík a už je tam mnoho rukou, nohou, těl a Štraub. Konfliktu se Sršně. Co z toho vyvodí Ondřej Fraňo? Uvidíme.
Ondřej Franil si to vysvětluje z hráči pouze ústně. Tuto šarvátku ponechal bez trestu. Dál se tedy bude pokračovat v končící 14. minutě s pěticemi hráčů na obou stranách. To je Rostislav Vlach, kterému chybějí ještě 4 minuty k tomu, aby se mohl zapojit do hry. Kovalčík. Varus. Tesařík. Začala 15. minuta. Třetí třetiny zakázané uvolnění to nebude, protože Kotouč byl tečován. Varus. A tam má volný prostor Zbyněk Mařák, nedojel však daleko. Čajánek Tesaříkovi. Marek Tichý. A tentokrát to bude zakázané uvolnění. V polovině 15. minuty se vše hrací před Romana Čechmánka za stavu 1-1. Několikrát vyloučení uklidnila průběh dosti vzrušený ve třetí třetině poté, co Štraub vyrovnal. Martin Smeták proti Jaroslavu Hubovi. Antonín Staviaňa. Pavel Augusta. Na potřetí Augusta jenom tak vyhodil, protože střední pásmo bylo přehuštěno tentokrát ze zlínské strany. Hučko velmi nepřesně. Tomáš Tršeň svým typickým klamavým pohybem obešel dva hráče, ale do útočného pásma se nedostal. To Josef Štraub, ano. Nakonec Roman Čechmánek obětavě vypomohl obraně. Byl tam ještě atakován projíždějícím Pavlem Janků. Polovina 16. minuty. Stav 1-1 trvá. A Rostislav Vlach bude ještě 2 minuty za katrem. Petr Čajánek, 19-letý hráč, velká naděje, nejenom z zlínského hokeje. Na půli opět Pavel Janků. Kotouč se k Josefu Štraubovi nedostal a Miroslav Barus se dere. To byla nepříjemná střela Tomka, která jenom tak zasvištěla kolem pravé tyčky Kamešovi Svatyně. Tichý. Maškarinec zachytil. A opět Čechmánek raději přerušuje hru, protože okolo kroužila dvojice Meluzín Štraub a to vždy vyhlašuje hostující obrana stav nejvyšší pohotovosti. Horstu Valáškovi se podařilo uklidnit hráče, utlumit tu křivdu. Je to skutečně velmi, velmi těžké v takovémto vypjatém okamžiku zachovat chladnou hlavu. Tomáš Tršeň. Jura Jurík v defenzivní práci. Stanislav Pavelec, jeden z nejzkušenějších obránců Setína, který hraje ve dvojici s Jaškinem, který ale tentokrát velmi nepřesně přihrál. Stejně tak nepřesně pálil i Kovalčík a hosté se osvobodili. Petr Čajánek, polovina 17. minuty, třetí třetiny dnešního utkání.
Zase ta situace, kdy si Roman Čechmánek neodpustil výlet. Kotouč k němu nedošel, tentokrát to však pro hosty dobře dopadlo. Jaškin a Miroslav Okál v tvrdém souboji. Gadáci se nemohou dostat do středního pásma až teď. A je to dvojice, Mařák, Galkýr, ale Mařákovi utekl kotouč v okamžiku přihrávky. Jaroslav Kameš v začínající 18. minutě. Vlachovi vypršel 10minutový trest, ale musí čekat až do přerušení hry, aby se vrátil na led. Tam se dral Miroslav Okál srdnatě, ale byl odstaven Antonínem Stavěňou. Martin Smeták. Teď se hraje dlouho bez přerušení. Pavel Augusta, jeho partner v obraně Antonín Stavěňa, který je proslulý skvělou rozehrávkou. Josef Štraub, sprintuje mu tam Roman Meluzín, ale Štraub nemůže nahrát, nemá komu. Ano, poslední dvě minuty třetí třetiny se hrají. Stav je stále 1-1 a Josef Štraub se snaží o změnu skóre. Martin Smeták, klíčová postava Dadáku. A zase domácí. Jenom, že všechno končí u tichého. Našlápl Parus. Ten má skutečně spoustu sil. I střel na trefil, tyčku, jej! To byla obrovská šance, která mohla i trochu naplnit spravedlnost, protože pokud by Parus trefil a Vsetín vedl, tak možná, že by si oddychli rozhodčí, protože asi tuší, jakou obrovskou chybu udělal. I když tady ještě jednou nádherný průnik Miroslava Baruse a jeho střela, která razítkovala levou tyčku. Minutu a čtvrt před koncem normální hrací doby se tedy mohlo rozhodnout, ale stále je stav 1-1. Vsetín provází obrovská smůla v tomto zápase. Znovu Barus, který se dostal do obdivuhodné formy v závěru této soutěže. A je to poslední minuta. Okál. Tichý, tam ho našlápl útočník, byl to Tomek, ale ta přihrávka přišla daleko později, než měla. Odehráno 19 minut a 26 sekund ve třetí třetině. Stav 1-1 trvá a už se schyluje k prodloužení. Vsetínské vlajky stále vlají naplno. Nejsportovnější publikum v republice se dokázalo přenést přes ten krizový okamžik. Na 48. minutě. A znovu fandí naplno. Horst Valášek odvolává svého chyk ke střídačce a bere si oddechový čas. Je to 34 před koncem normální hrací doby. Rostislav Vlach už na střídačce. Asi nic neuslyšíme v tom, v té vřavě. Ty mu musíš udělat místo, aby šel to vzpět. Kurva. No. Ještě se tam asi vymýšlí nějaká protiakce po případné vyhrané guli. Čechmánek se přišel občerstvit na střídačku.
Na ten závěr přicházejí do obrany Jaškin a Stavěňa, do útoku Vlach, Stantěn a Smetá. Na druhé straně pochopitelně Štraubův útok s Meluzínem a Janků, za nimi Baškarinec a Gureň. Čtyři a 30 vteřin do konce normální hrací doby. Jestliže první dvě třetiny probíhaly naprosto hladce a druhá třetina končila někdy před půl devátou, ta třetí už trvá téměř hodinu a zdá se, že se bude ještě hodně dlouho hrát. Čechmánek na výletě. Přerušuje hru 8 vteřin před koncem. 8 vteřin před koncem normální hrací doby. Do třetí třetiny. Jedna jedna. Tak jsem si vzpomněl na tu legendární ruku božského Maradony. To je jeden z příkladů z historie, kdy chyba rozhodčího změnila trochu chod sportovních dějin. Asi dlouho se ještě všichni budou vracet k tomu okamžiku, ale hraje se dál. Ještě Smeták to zkouší, ale to už nebude čas, leda, že by Kameš pustil tuhle střelu a to se nestane. Právě teď končí 60 minut čistého času hry. Ve čtvrtém utkání finálové série ve Zlíně není rozhodnuto. Skončilo to 1-1 a Robert Záruba loví dole objekt pro rozhovor před přestávkou, která bude uvádět prodloužení. Takže by to byl Antonín Stavěňa. Je to tak, Tondo, jak jste získávali zpátky sebevědomí po té, co padl ten sporný gól? Nestratili jste trochu kouzlo nedotčeného týmu? No, nemyslím, že bychom ztratili sebevědomí. Samozřejmě to jsou emoce. Pokud jako rozhodčí píská nepřesně a cítíme se poškození, tak jako ty nervy pracují a pak to utkání jako má takový průběh, ale já si myslím, že v tomto utkání jako takticky to zatím zvládáme a kdyby tomu rozhodčí nechá volný průběh, tak že jdeme k vítězství. Pocit křivdy vás tedy myslíš nemůže rozhodit? Tak nemůže rozhodit. Určitě jako to poznamená, zvlášť, že jako dostaneme sporný gol, zápětí jdeme do tři, tak ty nervy pracují a ti hráči si myslí lecos a neví, co mají hrát, reagují na rozhodčího, který jednou pískne, jednou nepískne, ale já si myslím, že to utkání máme v moci, že na jeden gól vyhrát jako to se dá, ale máme sílu na to, aby se to zvrátili, takže jako pocit chyby. Dostali jsme sporný gól, to se nám zdá, no jako gól je, když ho rozhodčí uzná. Schválně se ptám tebe, protože jsi pověstný svojí chladnou hlavou a nadhledem. Co teď řekneš kolegům, kteří jsou mnohem horkokrevnější v šatně? No, že tohle máme denní chleba, to máme 50 zápasů v sezóně, no a jako ten zápas nějakým způsobem dohrajeme, jako nevyhrajeme dneska, můžeme vyhrát v neděli, jako se na nic dělat, jako máme na to takovou morální sílu, to dotáhnout do konce, já si myslím, že to zvládneme. Co rozhodne v prodloužení? Já si myslím na penalty. A věříte si? Čechmánek má super formu a máme střelce, co umí dát. A ty bys šel na penaltu? Když mě trenér postaví, tak klidně. Dobře, děkuji ti za rozhovor, přeju hodně štěstí. Tak to byla slova velkého. Čtvrté finálové utkání o tento pohár, o pohár vítěze české hokejové extraligy pro letošní sezónu. Stav po třech odehraných třetinách je 1-1, když ve druhé části nejprve dostal Smeták hosty do vedení. Ve 48. minutě vyrovnával domácí kapitán Josef Štraub takovým trochu problematickým gólem, kdy
tento borec, Roman Čechmánek, už vlastně nehrál. Domníval se totiž, že bude pískán offside na modré čáře. Nestalo se tak, proto se teď prodlužuje. Bude se hrát, pokud nepadne branka, 10 minut. Pokud by samozřejmě na jedné ze stran padla branka, utkání okamžitě skončí a vítězem se stává ten, kdo branku střelí. Pokud by nerozhodlo ani 10 minut prodloužení, budou na řadě trestná střílení. Vše je připraveno k tomu, aby prodloužení toho dnešního utkání mohlo začít. U rozhodčího Fraňa už jsou připraveni ti, kteří už bojovali desítky buly v těchto sériích, Vlach a Čajánek, a Miroslav Okál se dostal do šance, jenže už předtím bylo pískáno postavení do nohy. Takže se hrálo pouhých 5 sekund. Marus, který měl na hokejce rozhodnutí minutu a půl před koncem třetí třetiny, trefil tyčku. Chyba obrovská a je tu gól, který rozhoduje, dává ho Rostislav Vlach po fatální chybě zlínského hráče za brankou. Titul putuje do Vsetína po 18 vteřinách prodloužení. Hokejisté Vsetína potvrzují svou obrovskou formu, svou pouť. Neuvěřitelnou pouť. Kdo to tam tak chyboval? Kdo to byl? Z tohoto pohledu to není tak patrné, ale Rostislav... Byl to Čajánek nebo někdo z obránců, ale Rostislav Machu ukradl do slova, Rostislav Vlachu ukradl do slova. Ne, tak je to Kovalčík ten nešťastník. A Vlachu ukradl kotouč a zasunul ho. Za Kameště je rozhodnuto, HC Vsetín se stává mistrem extraligy. Tady to prošlo bezmocnému Kamešovi mezi betony a vsetínský hokej právě teď propukl v obrovské nadšení. Mluvil jsem o tom zadosti učinění, které mohlo přijít po Barusově nájezdu, kdy trefil tyč. To se ještě nepovedlo, ale teď už vsetínští mohou prožívat velikou radost. Na druhé straně samozřejmě obrovské zklamání Zlína, který v prvním zápase dominoval na vsetínském ledě, ale potom ho nějak opustili síly, štěstí, nevím vlastně co. V každém případě Vsetín obrátil tu sérii neuvěřitelným způsobem a po 60 minutách a 18 vteřinách čistého času boje rozhoduje o titulu. Už nám moc času nezbývá, takže se ještě jednou podíváme na to, jak Pavel Kovalčík udělal osudnou chybu a jak Rostislav Vlach, kapitán mistrovského týmu ze Vsetína, našel škulinku mezi betony Jaroslava Kameše, který byl tak překvapen, že to vůbec nečekal. Musíme končit, samozřejmě, že slavnostní ceremoniál budeme natáčet a uvidíte ho možná dnes ve zpravodajské, no to už ne, ale pravděpodobně zítra v pořadu Bully. V každém případě hlásíme odtud ze stadionu Luďka Čajky ve Zlíně, že mistrem České republiky, vítězem extraligy sezóny 1994-95 se stává tým HC Vsetín, který ve finálové sérii 3-1 na utkání porazil ACZ PSI. I pro Zlín je to historicky nejlepší umístění, ale radost a uznání dnes.